Casals, per Los Angeles Cassano Maratonini, La Esperanza. Vás vám budu disponibilní sedmitex, prvé fázi čas 63,42 sekundy, 4 z. A jedno technické hlášení pro jezdce, soutěž číslo 4 z úplazu výsledky S. Po dohodě s mnou rozhodčí, tato soutěž se pojede po pravidelný výsledku v podvěstech se vážení 238.24.1, což znamená, že i tato soutěž se pojede bez zaskakování na čas. Pochopitelně z technických důvodů a časových důvodů, tak abychom stihli zasvětla štěstí. Startovat bude.